No, kde je předsedou klubu ABC Braní? Wolf Pavel nebo Petr Cilovský? Petr Cilovský. Opravdu, jo, je to on. Tak ano. Máme jít ke Káje. Ale nejdřív 10 dřepů ještě. Ale nejdřív musíme udělat přesně tak 10 dřepů. Hezký, jo. Jinak nemůžeme jít dál. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trenér! Zase! Zase! Teď to bylo ze stromem, stojíte pod stromem, OK. Furt to kape, teď no na mě zase kápe. Tak jdeme. Máme jít tamhle. Poslouchejte trenérku. Tak, tady dneska budeme dělat židličky, to znamená, že dva kamarádi ponesou tomu třetího kamaráda další fábor. Židličky se dělá takhle s kamarádem. Šu, to vypustíme. A dáš to. A tak mě držíš. A tady na nás se další kamarád, který ho hodně já jsem nehodný. Ne, on je nejlehčí. Pak nejlehčí asi tady jeden, já jsem mu včera nes. To chlapák je trošku těžký a určitě je lehčí než vy. Tak jede na židličku tady. Tak ne, tak já pro židličku. Takhle se chytíte tady. Malinko se skrčte, ať tam může vylít. A Vojta tam hezky si sedne, zkusí si tam sedne. Já on se vás chytí, počkej.